Ahoj a vítejte u úplně prvního dílu něčeho, co zkouším jako nový projekt. Je to něco, co je mi osobně velice blízký, ačkoliv to zní trošku možná podivně, ale v osobním životě se docela dost zajímám o true crime, o kriminalistiku, forenzní vědu. V jednom z minulých videí jsem se vás zeptala, jestli byste o tohleto měli zájem, nebo jestli je to jenom čistě moje taková osobní úchylka, a projevili jste zájem, že by to nebylo špatný v kombinaci s líčením spíš jakoby klasickýho rázu. Já si nejsem vůbec jistá, jestli zvládnu dělat dvě věci naraz, protože vyprávět něco, co jsou fakta, to znamená, že si nemůžu jen tak vymýšlet, a ještě k tomu dělat make-up bude trošičku challenge pro mě. Ale zkusíme to. Mám velký problém vymýšlet název tady tyhle tomu celému projektu nebo tím sériím těch videí. Momentálně vyhrává to, co vymyslel můj manžel, což je Vražedná mysl, což mi přijde jako velice hezký, zajímavý název, a myslím si, že to celkem jakoby i sedí. Je to takový jednoduchý na zapamatování a popisuje to přesně to, o čem ten celý projekt jakoby bude. Nicméně napište mi klidně do komentářů váš názor nebo váš takový nápad na název, který by se vám líbil. Takže nechám to i na vás. Na začátek bych taky chtěla upozornit na velice základní věc, ale radši to chci říct. Tohle to budou samozřejmě videa a témata, které jsou takový těžší. A rozhodně to není nic pro děti ani pro mladiství, takže doporučuju, aby když už to budete poslouchat nebo se na to budete dívat, tak jste uvážili, zda na to máte žaludek, a zda to zvládnete. Všechny výrobky, které budu používat na obličej, nebudu teď řešit, protože budeme se bavit o něčem úplně jiným, ale jelikož se u toho budu malovat a vás by teoreticky mohlo zajímat, jaký výrobky používám, tak se vám pokusím napsat celý ten seznam produktů do popisku videa. Tak, a já myslím, že už můžeme začít. Můj takovej jeden velký problém, když jsem přemýšlela, čím začnu, tak bylo samozřejmě, co vybrat. Chtěla bych se minimálně z začátku asi zaměřit spíš na ty český, a aby to bylo trošku zajímavý a abych začala pokud možno dobrou nohou, tak jsem se rozhodla, že vezmu jednu z takových známějších osob, co se české kriminalistiky týče, a je to Olga Hepnerová, nebo Hepnarová. Já si nejsem upřímně doteď jistá, jestli se čte Hepnerová nebo Hepnarová. Já se omlouvám předem, pokud to budu různě míchat. Jenom ve zkratce, než se dostanu do toho celého jejího životního příběhu, tak je to vlastně poslední žena, která byla popravená v Československu, popravená oběšením. Troufla bych si říct, že je to nejznámější ženská masová vražedkyně. Možná by bylo dobré zmínit, ačkoliv nejsem žádný odborník, rozdíl mezi takovými těma základníma pojmama. Nebudu to říkat všechno v detailech, ale abyste se v tom trošičku líp orientovali, pokud byste o to měli zájem. Rozdíl mezi masovým vrahem a sériovým vrahem. Velice často se s tím budeme tady setkávat, protože takovýhle lidi si budu vybírat. V zásadě velice jednoduše a laicky popsáno, masový vrah je člověk, který zabije při jedné akci 3 a více lidí. Sériový vrah zabije 3 a více lidí při různých uzavřených akcích. Takže si to představte, prostě teroristický útok je jeden z takových nejjednodušších příkladů. To je masový útok. Je to jedna akce, při kterých zemře 3 a více lidí, a ten, kdo to prostě udělal, tak je masový vrah. Pokud by to byl prostě člověk, který jednoho dne zabije jednoho člověka, další den zabije druhého člověka, nebo to může být i v rámci jednoho dne, ale je to prostě jedna uzavřená akce. Není to víc lidí naráz, ale je to prostě jeden člověk naráz, ale je jich potom víc, třeba v rámci teoreticky hodin, dnů, měsíců, roku. To jsou sériový vrazi. Takže to je velmi laicky, neprofesionálně popsáno. Takže Olga Hepnerová byla masový vrah. A to z toho důvodu, že v roce 1971, přesně 10. července, najela nákladním automobilem na zastávku tramvajovou v Praze a zabila při ní 8 lidí a 12 zraněných. Ale vrátíme se na začátek, protože nevím jak vás, ale mě samozřejmě hodně zajímá i fakt, jakoby ten základ, nebo ten začátek života toho člověka a třeba i co ho k tomu vedlo. Ačkoliv jsou ty lidé v drtivé většině trošičku více či méně psychicky narušení, když to řeknu hodně, no, hodně laicky, tak přijde mi, že vždycky je tam jakoby nějaký takový základ nebo něco, co ho aspoň minimálně v jeho mysli k tomu zavedlo nebo přivedlo. V případě Olgy je to, pod jejich slov,
byla taková agresivita celého okolí společnosti proti ní. Ona měla prostě už od malička pocit, že jsou všichni proti ní. Narodila se 30. června v roce 1951 v Praze. Její otec byl bankovní úředník a její maminka zubní doktorka, takže si myslím, že si na tu dobu rozhodně žili poměrně slušně. Takže ten zázemí na papíře vůbec není nějaký extra špatný. Měla ještě starší sestru Evu a bydleli v Praze. Nicméně podle toho, co ta Olga i sama v budoucnu potom popsala při těch výsledcích a mnohých psychologických a psychiatrických vyšetření, tak prostě nikdy nebyla spokojená ani v té rodině. Měla pocit, že už v té rodině jí prostě hlavně otec trápil fyzicky i psychicky, jí týral. Takže dejme tomu z jejího pohledu, ani rodiče pro ní prostě nebyli dostatečný takový ten přístav, kam byste se mohli schovat. Ve škole si vedla poměrně slušně, byla inteligentní, nicméně už od začátku trpěla tady tímhletím, jsou všichni proti mně a celý svět je proti mně, takže čím dál více uzavírala a začala flákat školu, přestala chodit do školy, takže rodiče to samozřejmě řešili a poslali ji na psychiatrické vyšetření. Takže byla víceméně už od začátku na základní škole, bavíme se, byla už nějakým způsobem vyšetřená psychiatrem, kde mu začala právě vyprávět tady tohle, že jsou všichni proti ní, že ve škole prostě nevidí žádnou motivaci, že se netěší, když má ráno stávat do školy, když se těší chodit ráno do školy, ale prostě, že má pocit, že jsou na ní všichni agresivní, nikdo jí nepomůže, nikdo s ní nechce kamarádit a že tam prostě chodit nechce. Takže začala chodit za školu a vyústilo to v to, že byla umístěna do dětského ústavu v Opařanech, kde teda nakonec základní školu dokončila. Zase, co jsem četla rozhovory s ní, tak ani tam to neměla moc lehký. Říkala, že tam se prostě setkala se strašně moc agresí a žádnou takovou moc velkou pomocí ze strany toho personálu. Takže si to tam víceméně protrpěla, nicméně základní školu dochodila. Potom nakonec se vyučila knihovnicí, nebo knihařkou, jak to bylo napsané, nevím, jestli je rozdíl mezi knihovnicí a knihařkou, že knihařkou byla přesnější. A začala dokonce tuhletu práci dělat v Chebě. A se to s ní táhlo ze školy, už tak to pokračovalo víceméně i do toho zaměstnání. Měla pořád hrozný problém s lidma, se společností, pořád se cítila hrozně ublížená, cítila se, že na ní, že jsou všichni na ní prostě hnusní, hostilní, nikdo se s ní nechce přátelit. Ani co se týče partnerů, protože byla dospělá, samozřejmě začala chodit do práce, tak partnerů nikdy nebyla si ani jistá víceméně svou sexualitou. Nevěděla, jestli je teda homosexuální nebo heterosexuální. Při rozhovorech tak tvrdila, sama sebe uvedla za sexuálního mrzáka. A já, když jsem četla ty její odpovědi, víceméně prostě to bylo všechno spojené s tím, jak se cítila, že nikomu není dost dobrá. A i tak sama to komentovala. Když nejsem dobrá v životě, tak už bych měla být dobrá v posteli. Prostě ani nevyhledávala tu společnost těch lidí, zkoušela právě, jak to takto, zkoušela jak ženský, tak chlapi. A měla pocit, že prostě selhává ve všech možných oblastech. Pak změnila zaměstnání, začala pracovat jako profesionální řidička, což mě docela zaujalo. Ono teda potom, když se vezme, jak to nakonec všechno skončilo, tak to jako dává smysl. Nicméně profesionální řidička, dneska, i dneska si myslím, že je profesionálních řidiček docela málo, takže jako super. Nebo taková, i když nevím, asi feministky by z ní neměly moc velkou radost, ale je to takový netradiční povolání na ženskou, bych řekla. Takže v Praze pod pražskýma komunikacemi tak dělala profesionální řidičku. Prohlubovala se taková ta její nenávist ke společnosti. Ono to začalo vlastně tou nenávistí k té rodině jako takový a vyústilo to dokonce i v to, ačkoliv za to nikdy nebyla odsouzená. Její rodiče tak měli rekreační chatku v obci Zábrodí. Ona v té době už se s tou rodinou jakoby víceméně vůbec nebavila, takže jednoho v uvozovkách hezkýho dne v noci tak tam přijela a rozhodla se prostě, že je prostě upálí v tom domě. Takže zapálila vchodové dveře, nebo spíš dveře do té obytné části v té chatě a prostě odjela pryč a myslela si, jakože to bude vyřešený. Naštěstí ty rodiče se zavčas vzbudili a uhasili ten oheň, takže nakonec, nechci, jakože se směju, to není samozřejmě nic vtipného, ale nakonec z toho byla škoda víceméně jenom v řádkách desítek korun československých, takže bych řekla tak maximálně za ty dveře. Naštěstí teda se nic hroznýho nestalo, protože ta Olga tam v zásadě nebyla a nikdo ani nevěděl, že tam byla. V tu chvíli to bylo vyhodnocené jako nešťastná náhoda. Olga v tu dobu bydlela sama na samotě. Ona si pořídila za peníze, které ušetřila, tak si pořídila pozemek, na tom si postavila vyložně na samotě chajdu a tam byla až skoro
nejspokojenější, pokud se to dá v jejím případě říct. Ona víceméně byla celý život nespokojená. Četla jsem nějaký rozhovory s jejíma sousedama, že víceméně jako by byla taková klidná, v zásadě s ní nikdo žádný problém jako takovej neměl. Už v té době začala plánovat, že se nějakým způsobem společnosti pomstí. To byl víceméně už její takovej plán poměrně dost brzo v jejím životě. Ona nechtěla prostě jenom přijmout fakt z jejího pohledu, že ji všichni ubližují, chtěla se nějakým způsobem společnosti pomstít. Mně přijde na tom takový docela smutný to, že to nebylo něco, co by přišlo z čistého nebe. Ten celý její útok prostě byl za prvý naplánovaný, ale za druhý už to bylo vidět, že víceméně od brzké dospělosti ona tohle to měla naplánovaný. Ona měla prostě naplánovaný, že něco udělá. Za začátku tak plánovala, že by mohla třeba podkopat koleje, aby tam přesto přejel rychlík a prostě vykolejila, zabila pokud možno co nejvíc lidí. Pak přemýšlela, že by někde nastražila výbušniny, aby prostě pokud možno ublížila co nejvíce lidím. To si potom trošku rozmyslela, protože zjistila, že ono i do dneška doufám, teda není zas tak jednoduchý dostat se k výbušninám, zvlášť tam někde v nějakých 60. letech, to asi taky nebylo úplně nejjednodušší, tak se rozhodla, že teda dobře, tak výbušniny dělat nebude a kopat koleje taky nebude, protože to by jí trvalo bůh ví jak dlouho a bylo by to fyzicky náročný. No a to, že se rozhodla, že asi nejjednodušší bude vzít zbraň a prostě začít střílet. Měla v plánu, že si koupí automatickou zbraň. Nejdřív samozřejmě odpraví své rodiče, protože těm nemohla zapomenout prostě celý její život. A potom, že by vylezla na nějakou věž na Václavském náměstí a začala náhodně střílet do lidí. Což si nakonec naštěstí rozmyslela, protože jí přišlo tohleto takový jako dobrý nápad. Dokonce začala chodit i do střeleckého kroužku mezem Svazarm. Takže už to opravdu vypadalo, jako že do toho půjde. Nakonec si to rozmyslela, četla jsem, že hlavně z toho důvodu, že měla strach, že by nestihla zabít dostatek lidí předtím, než by ji zastavili. Nakonec, a to mně přijde teda úplně takový smutný, měla nějaký problémy finanční, to jsem se úplně nekoukala na detaily, ale v zásadě měla finanční problémy spojený s tou její chajdou. A kdy byla před nějakou, nechci říct komisí, ale teoreticky to byla nějaká komise, ptali se jí víceméně na její situaci a podobně. A ona, vzhledem k tomu, že se nikdy neměla problém prostě říkat přesně, co si myslí a co má v plánu, což zase mě úplně fascinuje, že nikoho nenapadlo, že člověk, který prostě nemá problém veřejně mluvit o tom, že je schopen ublížit lidem, že to prostě nikdo nebral vážně. Nicméně nikdo to nebral vážně. A dokonce snad tam proběhl právě během té komise nějaký rozhovor, kdy někdo řekl něco ve smyslu jako to už by se taky mohla vzít auto a mohla byste najet do lidí. To by bylo mnohem jednodušší. To bylo potom, co jim zmínila o tom, že by chtěla střílet do lidí. Což, když se vezme člověk zpětně, asi nebyl úplně nejlepší nápad nebo taková jakože prořeknutí se, protože evidentně si řekla, to není úplně špatný nápad. No a víme, jak to nakonec dopadlo. Takže tohle bylo taková zajímavý detail, který jsem víceméně narazila skoro náhodou, že prostě byla shoda náhod, že se k tomu, jakoby ten nápad vzít nějaký auto nebo nějaký automobil velký a najet prostě do lidí nebyl čistě jakoby z její hlavy, ale že jí k tomu jakoby někdo úplnou náhodou víceméně inspiroval. 9. července 1971, den před útokem, tak se naposledy šla rozloučit se svou chatou, rozloučila se svým oblíbeným automobilem značky Trabant, rozloučila se s ním trošičku netradičním způsobem tím, že ho zhodila ze srázu, což jsem tak nějak úplně nepochopila, že ho měla tak strašně ráda. Na druhou stranu možná ho měla tak strašně ráda, že nechtěla, aby ho měl po ní nikdo jiný, tak možná proto. Ona si už vytipovala tu zastávku dopředu, takže si vybrala zastávku na třídě nebo na ulici Obránce míru. Dneska už se ta ulice jmenuje Milady Horákové a byla to tramvajová zastávka Štrosmajerovo náměstí. A tuhleto zastávku si nevybrala jen tak náhodně. Ona si to samozřejmě naplánovala dostatečně dopředu a naplánovala si přesně tuhletu zastávku kvůli tomu, že to byla zastávka pod kopcem. Ona chtěla samozřejmě zastávku pod kopcem, aby měla co největší rychlost. Plus ještě chtěla nějakou, kde není dostatečně vysoký patník neboli chodník, ten rozdíl mezi silnicí, právě aby měla pokud možno volný pole působnosti. Ten den ráno tak se vydala do půjčovny aut, kde si půjčila
nákladní automobil Praga RN. Musela předtím, než jí to auto půjčili, tak udělat zkoušku, že dokáže tohleto auto řídit, což jí jako profesionální řidičce asi zase takový problém nedělalo. Kolem poledne pak zaslala dva identické dopisy do dvou redakcí, a to Svobodného slova a Mladého světa. A je to věc, která mě úplně nepřekvapila, protože má to hodně moc masových vrahů společný, a to je jakýsi manifest. Skoro každý, ne-li úplně každý, masový vrah nějakým způsobem se snaží jakoby ospravedlnit. A má takový pocit, že musí lidem dokazovat důvod, proč vůbec k tomu útoku došlo, což v jejím případě bylo velice podobný, proto poslala taky ten dopis právě do těchto dvou redakcí a nechtěla, aby si mysleli lidi, že tady tenhle ten útok byl jenom nějaký útok šílence, který mu přeskočilo, nebo víceméně sebevraha, který vzal sebou životy dalších lidí. Chtěla, aby jasně věděli, že to je prostě plánovaný útok na lidi, že si všechno velice dobře naplánovala a hlavně tam vysvětlila v těch svých dopisech, co jí k tomu vedlo. Přímo tam zmiňuje, že jakoby já, Olga Hepnarová, odsuzuji lidi na ty tramvajové zastávce ke smrti přejetím, což je dost hrozný. A chtěla právě, aby to pokud možno otiskli a dodali policii, aby se vyhnula tomu, že se to bude snažit někdo nahrát na nějaký třeba psychický problémy, nebo že by byla třeba nemocná, nějakou schizofrenii nebo něco podobného, což samozřejmě zkusili, že jo, ale to přeskakujeme dopředu. Kolem 13.30, 13.35, tak se vydala na místo, kde zaparkovala, kde měla výhled na tu tramvajovou zastávku. A co mně přijde naprosto bestiální, je fakt, že ona se dokonce několikrát vrátila na to místo, protože měla pocit, že na té zastávce zrovna v tu chvilku nebylo dost lidí. Takže ona tam přijela, podívala se na zastávku, zjistila, že na zastávce zrovna není dost lidí, protože chvilku předtím projížděla šalina. Myslím, že lidi, kteří nastoupili do té šaliny, do tramvaje, pardon, my na Moravě nemáme tramvaje, máme šaliny, do tramvaje, nastoupili předtím, tak můžu mluvit o naprostém štěstí. Já vím, asi dvakrát nebo dokonce i třikrát objela ten blok, dá se říct, aby si počkala, než se tam nashromáždí dostatek lidí. A teprve potom, až měla pocit, že už je tam dost lidí, a to jich tam stále něco kolem 25, možná trochu víc, tak prostě se rozjela. Rozjela se tím stylem, že jakoby to auto potom stočila na poslední chvíli jakoby na pravou stranu, jestli se nepletu. Že měla to opravdu jako docela ošklivě vymyšlený a bohužel i ošklivě provedený. Celkově umřelo 8 lidí, část přímo na místě, část v nemocnici, a k tomu bylo vlastně 12 zraněných, 6 těžce, 6 lehce. Krásná ukázka toho, jak jsou lidi trošičku jakoby naivní, nebo jak neočekávají něco takového, protože první reakce těch lidí okolních, co tam stáli, nebyla, pane bože, někdo najel do lidí, ale byla, pane bože, paní, nestalo se vám něco? Měli pocit prostě, že se jí třeba udělalo špatně, nebo že třeba, nevím, dostala nějaký záchvat nebo něco, proto najela do těch lidí. Takže se snažili jakoby v první řadě, část, samozřejmě část pomoct těm lidem, tak jí pomáhali. Snažili se prostě říct, jako, jste v pořádku, něco vám není. A ona hnedka prostě ze sebe vyklopila, nic se jí samozřejmě nestalo, protože to je zákon schválnosti. A ona prostě hnedka, ne, já jsem to udělala schválně. Vůbec jako ani neměla nějaký, já nevím, výčitky svědomí, samozřejmě to neměla, protože to byl její celý plán, ale ani se prostě nezastavila, prostě rovnou řekla, já jsem to udělala na schvál. Takže samozřejmě zavolali policii, policie taky zatkla a začal soud. Samozřejmě jako každý normální, správný, a že by měla i docela dobrýho obhájce, jako každý obhájce, tak první soud, tak se to snažil svádět na nějakou psychickou nemoc. Samozřejmě popsali i ten její život a tak podobně a snažili se prostě říct, že teoreticky někdo tvrdí do dneška, že měla Aspergerův syndrom, že prostě je to výsledek dlouhodobého nějakého týrání a že prostě nebyla psychicky v pořádku. Ale ona sama se hádala přímo během toho soudu s tím svým obhájcem a že ne, prostě ne, nedávejte to za vinu nějaký psychický nemoci, jsem úplně v pořádku, moc dobře vím, co jsem dělala a udělala jsem to na schvál. Jsem na to pyšná a jediný, čeho lituju, což je hrozný, jediný, čeho lituju, je to, že jsem těch lidí nezabila víc a že tam nebyli moji rodiče. Takže asi vás nepřekvapí, zvlášť, že jsem vám to říkala na začátku, že jí soud odsoudil k trestu smrti za vraždu.
což ona přijala úplně jako s ledovým klidem, takže byla odsouzena k trestu smrti. Co mě trošku přišlo takový zajímavý, za celou tu dobu, co jsem hledala nějaký ty informace o jejím životě, nikde víceméně nebyla zmiňovaná její maminka. Vždycky to bylo jenom prostě, jo, tatínek jí byl, nebo prostě jí týral, sestru nesnášela, ačkoliv mimochodem to jsem neřekla, ale ta sestra jí v jejich 13 letech zachránila život, protože Olga si v 13 letech snažila vzít život tím, že snědla nějaký prášky. Takže všude bylo řečeno, co se týče té rodiny, jenom otec a sestra. A matka nikdy nebyla úplně moc zmiňovaná. A právě ta matka tak vypadá, že během toho těch soudů za ní hodně bojovala. Protože ona byla ta, co vlastně jí podnítila odvolání, který se snažila pokud možno snížit ten trest. To odvolání podala ta matka k nejvyššímu soudu Československa, Československé republiky, který bylo nicméně zamítnuto. Ale vzhledem k tomu, že ten rozsudek byl trest smrti, tak jeho musel ještě prozkoumat federální nejvyšší soud Československé socialistické republiky, který sice přezkoumal to a překategorizoval to odsouzení z vraždy na obecné ohrožení. Já nejsem právník, takže tomuhle jako mi vůbec nerozumím. Nicméně ten trest smrti ji nechal. Matka to zkusila ještě naposledy. Zkusila to přímo, požádala o milost prezidenta, který v zastoupení stejně to potvrdil, takže jakoby zamítl to, tu milost. Já si teď udělám linky a nalepím umělý řasy, protože to jsem si 100% jistá, že nejsem schopná udělat během povídání, takže se k vám vrátím za vteřinku. Takže 12. března v roce 1975 byla Olga Hebnerová popravena oběšením jako úplně poslední žena v Československu v Praze v Pankrácké věznici. Co mně přijde takový docela mrazivý, bude asi ten nejlepší název, je fakt, že bohužel, aspoň minimálně, co máme jasně viditelný nebo jasně zdokumentovaný, je, že tenhle ten její čin byl inspirací pro dalšího českého vraha, tentokrát sériového Viktora Kalivodu, o kterým si mimochodem můžeme říct třeba příště, protože to bude takový pěkný nástup dál. Tam se teda přesuneme mnohem dopředu, protože ten vraždil v roce 2005 a říkali mu takzvaný lesní vrah. To je takový docela smutný konec, když místo toho, aby tenhle ten čin trošičku jakoby vzbudil lidi k tomu, že to jako není v pořádku, tak naopak to někoho inspirovalo. Já jsem nestihla udělat rty, ale ono to celkem asi nevadí, protože stejně během toho povídání těžko si budu malovat rty, takže já si jenom rychle dodělám. Takže tohle byl případ Olgy Hebnerové. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a teoreticky i to líčení, že se vám líbilo. Já jsem skoro až šokovaná, že jsem byla schopná to dodělat, aniž bych se strašně moc zastavovala a nevěděla, co mám dělat. Takže ještě uvidíme, jak to vypadá editovaný, ale minimálně takhle mám z toho takový docela dobrý pocit. Pokud se vám dnešní video líbilo a líbí se vám celá ta plánovaná série, budu moc ráda, když dáte video like, budete ho sdílet s přáteli. A napíšete mi něco pěkného do komentáře, jakýkoliv feedback neboli zpětnou vazbu beru. Pokud se vám něco nelíbilo v tomhletom, klidně mi to řekněte. Samozřejmě mi napište svůj názor, co si myslíte o Olze. Je to znamená taková kauza, která je poměrně dost známá, takže věřím, že spousta z vás už o ní slyšela. Takže tohle by bylo všechno za mě. Já vám moc děkuji za vaši pozornost. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím ahoj!